Tak jsme zpátky, vysledujete Očko, pořad Mixer a jak jsme slíbili, máme tady pro vás další soutěž. A tentokrát tady máme i novýho hosta, kterým je nezávislá kosmetická poradkyně Mary Kale, Lucka. Ahoj. Ahoj, my jsme hrozně rádi, že jsi přišla a mě hrozně pobavilo, že vždycky tyhle ty kosmetické věci dostávám já. Minule jsem navrhoval šaty, teď se tady budeme bavit o kosmetickém líčení na vánoční večírky, co se je v trendech, co se tak jako používá, co by dámy slečny si měly dělat správně, aplikovat na svou tvář. Takže můžeme začít. Takže začneme. Vzhledem tomu, že se blíží to předvánoční období, nebo už je tady, a blíží se party a večírky a bude to ostrý, si myslím. Takže já si myslím, že každá holka, slečna žena by se měla na to připravit. Uhum. A co teď frčí v tomhle roce? Já si myslím, že takovou nadčasovou barvou, co frčí, co bude vždycky asi trendy, je zlatá. Zlatá je barva luxusu, barva třpitu, lesku a zlatá, jako to nikdo nic neskazí. Takže... A na kterých částech obličeje používá nejčastěji? A zároveň asi pojďme pojďme se podívat, jak to vypadá a kam všude se to dá používat. To je dobrý dotaz, to je vidět, že mluví muž. Takže... Byla nová otázka. No právě, já to vím, takže jako já kdybych se na to ptala, tak je mi to takový, jako víš, no tak se na to zeptej. Hele, ty to vážně nevíš, takže to přirozenější. A pro všechny, co to zajímá. Já se jenom něco přiučím. Já jsem úplně spokojená. Nejčastěji ta zlatá se používá samozřejmě na očních víčkách, jako oční stín, ale velmi dobrý dotaz. Dá se použít pak samozřejmě jsou různý rozjasňovače, takže na tváře a třpitky na tváře a dá se tím rozjasnit i rty. A rozjasňovač to je něco jako konturování? Konturování je stínování a na to stínování pak dáš tu zlatou, tím to rozjasníš. Zajímavý. Zlatá třeba jako rtěnka, to se nepoužívá ještě? Já myslím, že dneska je možný všechno, ale je to jenom pro určitý typy. Ta zlatá, jo. Jako na ty samotné rty zlatý, to už je taková extravagance, třeba na modní přehlídky. Na fotomejka, aby se fotí do různých časopisů a líčí se ženy. Na večírek zrovna nedoporučujeme. Mně se líbí, jako vypadá to krásně, ta žena vynikne, tam mám nádhernou modelku, když se ty rty zvýrazní. Takže k tomu třeba nějaký krásník, ty zlatý se hodí třeba červený rty, rudý rty, vínový rty. Takže to tady na konci budeme vidět. Něco z pohledu profíka, na co bys tak jako nadhodila? Profíka? Ne, no to seš blázen. Já bych mezi tím, co bude Lucka líčit, tak se asi řekneme, o co dneska všechno můžeme soutěžit. Takže odprezentuješ soutěž a ano. Můžu vyhrávat další dárky. Takže teď mě čeká hrozně složitá kapitolka tady toho všeho. Tady vidíte produkty, které naleznete v balíčku Mary Kay. Soutěžíme o dva balíčky a v balíčku naleznete, a teď je to tady, jo, Mary Kay Lash Intensity řasenku. Tady. Potom Pure Dimension paletku očních stínů. To je tady. A dále tady máme ještě Mary Kay gelová pololesklá rtěnka Hued Pink, to je tato. A potom tekuté oční linky Mary Kay. Takže o tohle dámy můžete soutěžit. Máme pro vás dva balíčky, to znamená, že budou dva výherci, asi spíš výherkyně, ale i kluci samo sebou můžou soutěžit, protože budou ty Vánoce. A... Takže tohle je další z možností, co bych já mohl dopřát mamce k Vánocům. Přesně tak. Mě trochu děsí, že mamka se na to kouká, tím pádem, kdybych jako fakt vyhrával, tak vlastně ona ví, co dostane. Hele, ty ještě hlavně nevíš, jak o to soutěžit. Soutěžní otázku vám teďkom přečtu, tak nastražte uši. Opět soutěžíme, ne? Jo, soutěžíme. Dobře, tak jo. Takže si dáme soutěžní otázku konečně už. A soutěžní otázka je, v kolika odstínech má Mary Kay gelové pololesklé rtěnky? Mám pro vás opět tři možnosti a je to 5, 8 a 13. Správnou odpověď najdete na www.marykay.cz. Vyhrává ten nejrychlejší a správná odpověď opět u nás na Očko webu. Takže šupky dubky, jděte na to. A dáme si nějakou písničku, co? Můžem. Mezi tím, co se tady domalujeme, tak si pustíme Krištofy a budou pro mého nejlepšího kamaráda Petra, to samo sebou ne, pro Romana nejlepšího kamaráda Petra a pro nás do studia. Tak děkujeme a pustíme ti Krištofy. Tak my jsme zpátky, dohrála nám parávě kapela Krištof. Stále tady máme svého druhého hosta, naší slečnu, která líčí nezávislá.
kosmetickou poradkyní, která nám už teď dokončuje své velodílo. A já mezi tím, co ještě bude dokončovat, tak už znám výherce naší soutěže, kde jsme soutěžili o dva balíčky dekorativní kosmetiky a přečteš je rovnou. Hele, tady. Tak jo, já ti to ukradnu a máme dvě výherkyně a výherkyně jsou o... První je teda kluk, takže právě. Kamile Řezníčku, tímhletím ti gratulujeme. Podle mě máš náskok nade mnou, máš dárek pro někoho ze své rodiny. A druhým výhercem je Pavla Strma, takže obou dvou výhercům gratulujeme, posíláme dárky a určitě nějakou písničku časem pošleme. 100%. Že jo? Ještě teda řekneme, jaká odpověď byla správně. Správná byla odpověď C, 13 odstínů týrtěnky, pololesklých rtěnek. Za mě jako kluka to je hrozně moc, jak tebe za slečnu to asi je málo ještě furt, jo, měli by předat. Já moc nemám ráda rtěnky, já jsem se všiml. Okay. Takže jako mě to není příjemný, mít jako prostě furt chceš se napít a tak dále. Ale když jsme u těch rtů, tady se právě rty kreslej? Kreslí se rty? Líčí. Líčí se rty. A... Ale od chlapa kreslí dobrý. Super. Kreslí. A my jsme se vlastně mezi písničkou bavili, že by to mělo být takzvaně 3D líčení rtů. Ne, že by to mělo být, ale že zrovna jsem ho chtěla ukázat. Jako je to jedna z možností. Hmm. Samozřejmě, buď se použije jedna rtěnka, je důležitý, aby ty rty byly v pořádku, aby nebyly suchý, takže aby byly pěstěný. Je důležitá konturka. Konturovací tuška, ta to podrží. Mm-hmm. A 3D rty, líčení 3D rtů, to znamená, tady to úplně asi si myslím v tom světle nebude tak vidět, ale to je kombinace třeba dvou odstínů. Aha. Takže já jsem použila na vnější část, jsem použila takovou krásnou červenou tu poleskou rtěnku a do středu jsem dala růžovou, ale jsme tady hodně na svícení, si myslím, že to úplně tak... Že to až tak nevynikne, ale přesně, kdyby člověk šel nějaký takhle, večírek, pak, přesně, na večírku nebo vínová a dá se dát doprostřed červená. Vypadá to luxusně a opticky to ty rty i zvětší, takže proto se tomu říká takový 3D líčení rtů. Zajímavý, co se týká líčení rtů, jsou ještě nějaký speciální vychytávky, co bychom mohli poradit našim divačkám? Já tak něco ukážem. Já jsem to tak jako, měla jsem jednu písničku na to, tak jsem ráda, že jste pustili Krištofy. Jsou to zrovna takový další hezká písnička. A dá se to ještě podpořit nebo něčím udělat na večeři takový specifikum, takový něco šťavnatýho. Když třeba tady máme na naší krásné modelce Karol, máme zlato-čokoládový líčení, tak ta zlatá se třeba i ten stín dá takhle lehce vzít. A takhle se dá poťupkat. Výborný slovo. Poťupkat do prostřed rtu a sladit to vlastně jen tak jako trošku lehce. S tím celkovým lukem. Hele, ty seš profik. Beru tě do týmu. Děkuju. Tak kdyby nic nevyšlo, tak se chytnu v téhle branži. Přesně tak. Takže, a když má žena takovýhle nádherný rty, jako má moje modelka, tak to je nádhera. My jsme tady ještě řešili, že na to bylo vlastně extrémně málo času. Jak normálně trvá jako práce na... Jedné ženě. Třeba když si mě žena pozve na takovýhle vánoční líčení, minimálně 45 minut. Ošetření, pleti, příprava, pleti, správný podklad, výběr správných barev podle šatů, podle outfitu. Takže 45 minut, ale aspoň hodina je úplně luxus. Tak to je skvělý. Takže tady prostě vidět, že je potřeba mít u sebe někoho, kdo tomu rozumí. Přesný. Používat dobrý věci, protože to není jenom fik a čau. Když už to má vypadat, tak ať to vypadá, že jo? Přesně, ale tak někdo vyhrál krásný dárky, takže s nima jako to budou krásný večírky, krásný holky. Přesně tak, rodiče rozhodně. Budou zářit a holky přesný. Zářit budou taky. Tak jo, my moc krát děkujeme. My taky. Pojďme si zahrát něco, přesně tak, máme tady SMSku. Ahoj, zahrajte prosím Evu Farnou, Vánoce na míru, pro všechny, co sledují Očko, díky Eva. Takže Evy, od Evy, Evu, pro nás, pro všechny, Vánoce na míru.